Dobrý den, dámy a pánové, vítejte u další lekce intenzivního kurzu češtiny a dnes je naše téma kondicionál neboli podmiňovací způsob. Můžete se podívat na předchozí video nebo předchozí videa z dneška, jestli jste se nedívali, co to je. A teď nás zajímají slovesa se nebo si. Takže slovesa, která mají se nebo si. U nich ta forma je trošičku jiná, hlavně tedy je jiná u osoby ty. To je ten rozdíl. Ale napíšeme si všechno, abyste viděli, kde bude to se nebo si v kondicionálu, abyste to nedávali obráceně. A stejně, jestli jste se učili už se mnou minulý čas, nebo jestli už znáte minulý čas, tak tam taky je určitý rozdíl u osoby ty. Můžu vám dát odkaz na to video do popisu. Takže jaké sloveso bychom mohli říct, vybrat? Tak vezmeme například nejdřív zeptat se. Jako mít otázku. A u toho zeptat se napíšu formu bez zájmena. A připomínám, že slovíčko by, ale taky tady to slovíčko se musí být na druhém místě. Takže zeptal nebo zeptala bych se. To je já. Zeptal nebo zeptala. A teď není bys se, ale pozor, je by ses. V minulém čase už jsme taky viděli tu formu ses. Tak. Zeptal on nebo zeptala ona by se. Zeptali bychom nebo hovorově bysme se, zeptali byste se a zeptali by se. Takže bych se, by ses, pozor, by se, bychom se, byste se, by se. A teď vezmeme například slovo přát si, to znamená mít přání, něco chtít. A tady vám napíšu formu se zájmenem. Tak ještě tady můžu napsat, že teda pozor, druhá pozice. A na té druhé pozici ale první je by a druhé je se. Takže možná to můžu napsat jako 2-1 a 2-2. Tak, já bych si přál. Nebo já bych si přála. To je jako já bych chtěla. Například v obchodě se vás můžou zeptat, co byste si přál. Co byste si přála. Ty by sis přál nebo přála. On nebo ona. Ono nepíšu, protože ve středním rodě to tak moc nepoužíváme, takže on nebo ona by si přála. My bychom si přáli. Vy byste si přáli a oni by si přáli. Tak ještě jsem tady na něco zapomněla a to je u osoby vy. Já jsem o tom mluvila v předchozím videu, ale je třeba to zopakovat. Jestli je to jeden člověk a to znamená vykání, tak bude. Jestli ten člověk je muž, není důležité, co jsem já, ale co je ten člověk. Tak řekneme, zeptal byste se, nebo přál byste si. A jestli ten člověk je žena, tak řeknete, teď použiju to druhé, například přála byste si. Prosím pozor, rusky mluvící, vy to máte v ruštině jinak. Vy používáte tu variantu li i pro jednoho člověka, ale v češtině ne. Jestli mluvíte k nějakému muži, řeknete l, jestli mluvíte k ženě, řeknete la. Tak to by dneska stačilo. Já udělám nějaké cvičení na www.ilearnczech.com, takže prosím, jděte se tam podívat, abyste si kondicionál trochu procvičili. A zítra s ním budeme ještě pokračovat. Budou to věty s kdyby, další hypotetické situace. Mějte se hezky, jestli se vám video líbilo, prosím dejte like, přihlaste se k odběru kanálu a sdílejte mezi svými známými. Děkuji, nashledanou.